Ahoj lidi, já jsem Erzačka a vítejte na mém kanále. Točím z LPS a budu točit aj z LPS, budu točit aj hry a možná i něco jiného. Jo, a ještě bych chtěla říct, že na tento kanál bude točit i ZPO, to je další prostě týpek. Jenom prostě upozornění, že nebudou vycházet jenom videa se mnou. A tak. Takže to by bylo asi pro tohle video zatím všechno. Tak, čau!